dnešním videu se nejenom pokusíme dostat na úplný spodek Minecraft světa, ale také navštívíme tohle místo. Wow, co to je? Budeme prozkoumávat, těžit a Děláš si ze mě srandu. Yes, tyjo. bude toho fakt hodně, takže začínáme. První plán je tedy jasný. V minulém videu jsem narazil na tuhle díru a řekl jsem si, proč se vlastně nedostat úplně na spod. A tak jsem začal kopat. Samozřejmě i zemřel. Ale to mě neodradilo a já pokračoval. Yes, tyjo, první diamanty, konečně, tyjo. A mezi tím jsem narazil i na tohle. O můj bože, zombík malej. Ale jako ti jsou extra nebezpeční, ti malí zombíci. Wow. To jsou zombíci s lukem? OK, tak já teda asi mizím. Ty vůbec nevím, kde jsem a nelíbí se mi to tady. Už jsem se ztratil, nevím, s kam jsem přišel. A to není dobrý. Já nemám žádný torčky. Co to bylo za zvuk? Kdo to byl? Tyjo, to jsou nějací skeletoni s lukama. Kámo, já nemám torčky, já jsem vám to chtěl ukázat, že jsem tady tohleto našel, ale jenom ukázat a já absolutně nevím, kudma jsem semka přišel a jak se mám vrátit zpátky. OK, takže jsem asi ztracený. Paráda, tyjo. Já tady nejsem, brácho. Já tady nejsem, brácho. OK, co reálně špatného může být, když půjdeme nahoru? Co jsem to udělal? Vůbec nevím, hele, co dělám. A tohle to nejsou dveře, aha. Co je tady tohleto? Co to je? Bože, kam jsem se to dostal? Co to je?
Ani jeden hit. Nice. Hej, já jsem se absolutně ztratil a nelíbí se mi to. A nelíbí se mi, že tu chrčí zombík. Nelíbí se mi, že se tu spawnují mobové. Že tu je milion pavouků. Že nevím, kde jsem. Jeden hit, OK, no. Že tady je ten lítající nesmysl. Nelíbí se mi to a hledám nějakou cestu zpátky. Ale ta si myslím, že nebude, tyjo, jako... Tady jsou ti týpci, co mají ty luky. Oh my god. Oh my god, já vůbec nevím, já jsem ztracený. Má na sobě houbu ten týpek. No, a jsem A jsem v Kde mám maso? Vedle. Hele, já si myslím, že teď to bude nejlepší, když se prostě vykopu nahoru. Jsem zpět, popravdě jsem byl mega ztracený, ale já jsem chodil vždycky tady po té vrchní plošině a tady, vlastně abych si to mohl nějak označit, abych to jako líp našel, že tady dám třeba hlínu. Tak. Ale právě nemám vůbec jako ready krumpáč, takže jsem spíš chtěl nejprve zvolit nějaký průzkum jeskyně, kde bych si mohl natěžit potřebné suroviny, abych nějaké měl do zásoby. Uklidíme si tady naše první diamanty a vlastně tak nějak všechno ostatní, co nepotřebujeme a máme v inventáři. Tak, ale nějaký bloky vlastně bych si mohl nechat, kdyby se něco stalo a potřeboval bych je. Tak, vykraftím si nový krumpáč. Tak. A uděláme si i první diamantový krumpáč. Wow. A nevím, jestli nejprv mám používat nevím, jestli nejprv nemám používat ty železné, asi jo, asi si ho potom necháme. To si strčíme do naší kapsičky. Asi si ho nechám potom až na později, až dodělám ty železné. A jdem se teda podívat. Já bych spíš chtěl dneska prozkoumávat nějaké jeskyně. A já si myslím, že dost velká jeskyně byla... Já jsem si ještě neudělal ty torčky, Ježíši Kriste. Ach jo, takže zpátky. Dřevo, jo, tady bylo. Tak, hodně torček do zásoby, to se bude hodit. Nějaký koul, cestou potom natěžíme ještě nějaký další. 56 torček, no ještě si radši udělám nějaký. Já už nemám ani uhlí, jo. Skvělý. Tak. Fakt mám strašně málo zásob, takže by to chtělo nějakou pořádnou výpravu. Tady jsem se rozhodl, že si vykopu díru až na úplně Minecraftí dno, což já jsem si myslel, že je 0, ale nově je to minus 64, což je jako dost hustý. Tady byla nějaká kejvka, jestli si dobře pamatuju, a kterou jsem úplně neprozkoumal.
Tak se tam jdem podívat. Jedenáct masa. Tyjo, nemám rád tady ty odkrytý kejvky z vrchu. Fakt ne. Bude se stmívat, což taky není úplně dobrý. Halo, je tu někdo? Tyjo, je to tady fakt obrovský. No, asi bych mohl začít těžit ty suroviny a i rovnou. Když tu máme železo. Oh my god. Nechceš jít blíž jako? Já nevím, jestli může. Kolik vydrží, to je neskutečný. No jo. Hej, odkud tady jako přišel ten zombík? Tak dohealujeme se, to je dost podstatná věc, na kterou nesmíme zapomínat. Vytěžíme si tady nějaké železo, které se nám bude hodit. Celkem hodně železa. Tak, krásně nám skončil železný krumpáč jeden. Tady, jestli si pamatuju, bylo druhý železo. Někde. Ne. A to byl ten, to nebylo železo. OK. Tyjo, tam jsou normálně opuštěné doly vzadu. Pokračování, což je super. Myslel jsem si, že už se mi všechny to. OK, tak to byl dost nefér souboj, když byl bugnutý. Že zase je někde skeleton, tam je zombík. Můj bože, tyjo. Škoda, že ještě jsem si neudělal luk, tyjo, no. Tak. Kráso. Opuštěný doly jsou mega fascinující. Tak, další železo. Tady byl někde ten zombík, no. Ale já bych se šel podívat do těch opuštěných dolů. Jo, ještě tady vytěžím to železo, co vidím. A tady další, tyjo. Další železo. OK. Tak jo.
Takže už jsem zapomněl, kde všechny ty železa byly. Pěkný naleziště. Tak, to není železo. Ty my jsme vypotřebovali všechny torčky skoro. OK, takže si jdu natěžit i uhlí rovnou. Vzal jsem si nějaký dřevo, dobré. Tyjo, těžení, hej, jestli je jedna věc, která mě baví na Minecraftu fakt jako nejvíc, tak je to těžení. A vlastně jako takový prozkoumávání je dost fajn, ale nejvíc miluju, tyjo, když si třeba pustím nějakou hudbu a jedu takový ten branch mine, že jedete strašně jako dlouhý tunel a to mě úplně strašně moc baví. Potom určitě mám v plánu do budoucna i dělat nějaké streamy a takový nějaký jako pokec s nějakým takovým jako těžením je úplně naprosto skvělá věc, si myslím. Takový jako taková úplně odpočinková forma streamu a určitě to mám v budoucnu teda jako plánuju a mega se na to i jako těším. Tak, jdeme se podívat do těch opuštěných dolů. A tam je ještě železo dole, nevadí. To si potom vytěžíme. Pokračuje to někam? No jasně, že jo. Nějakého pavouka slyším, tyjo. To člověk se musí fakt jako dívat, jestli něco kolem sebe nemá. Jestli nemá nějakého nepřítele kolem sebe. Jdem za tím pavoukem. Tam je spawner na pavouky. Já si to tady teda zatím zavřu, aby mě tady nikdo nechodil. Wow, ono to má ještě i patro horní. Tak to se mi nelíbí. Tak. Tak. Ti pavouci jsou velikostně jako jeden blok, takže na ty si musíme dávat extra pozor, tyjo. Ale vypadá to, že se jich tady moc jako nespawnulo. Wow. Co to je tady za komnatu, tyjo? Ty vůbec se mi nelíbí, jak je to tady otevřené všechno, tyjo. Já si myslím, že spawner máme zajištěný. Co je tady? Tyjo, ale měl bych aj tohle je ten pavouk, no. Ten jedovatý. Tyjo. Ale dal mi celkem damage, musím říct. Celkem mi dal damage. Ty opuštěný doly jsou fakt obrovský a já si myslím, že už jsem možná zase ztracený, takže bych se měl trochu bych se měl klidnit. Tady druhý spawner a já nemám torčky.
Tyjo, dost by mě zajímalo, jak jsou vedle sebe vzdálený ty spawnery. Myslím, jestli by z toho nešla udělat nějaká double XP farma. Protože mi nepřijde, že by byly zas tak daleko, ale možná se mýlím. Tak. Tyjo, tam je to strašně obrovský ještě vzadu a tady je někde zombík. Úplně strašně blízko. No, jdem pokračovat. Tady je bedna. Truhla teda. Wow. Tam jsou někde ti... Tam jsou ještě někde ti pavouci. Hezký. Tohle se zrovna hodí, tyjo, ta čestka. Zlatý jabko. Já bych se měl jakože vrátit, jo. Tady je ten jeden spawner. OK. Tady si můžeme vytěžit to železo, co tu je. Nějaký uhlí vemem do zásoby. Jo, tady se rovnou prokopu, tak super. Ten pavouk, co tu furt syčí, si myslím, že bude někde v nějakým vrchním patře. OK. Tyjo, se tak strašně lekl. Hej, já se vždycky tak strašně leknu tady těch mobů, to je hrozné, tyjo. OK, takže aspoň víme, kde je a že už tu syčet nebude. Ale celkem rychle, tyjo, jsem to stihl osvítit, takže se jich ani jako moc nespawnulo, což je hodně fajné. Já bych se šel podívat ještě tady do těch víc jako vrchních pater. A... Wow. OK, tak tady nic není. Tady ještě nějaký, tam je ještě pokračování. Pavouk. To je zase ten, že neříkej mi, že tam má ještě jeden spawner tady. Děláš si ze mě srandu, to už je třetí spawner. Tady jako poblíž, jo. Kde ten pavouk? On je tady zaseklej, jo. Kámo, sjeď. No, tvoje chyba, že se zasekl. Tyjo, dneska je mega hustý díl, protože v minulém díle jsme vlastně našli 3 vesnice a v dnešním díle jsme našli 3 vlastně pavoučí spawnery blízko sebe, což je fakt mega hustý. A tady je těch pavoučin teda fakt sakra hodně. Takže... A dochází mi za chvíli meč, tyjo, vidím. Tyjo, je normální, že je tady tolik těch pavučin. Tolik jsem snad nikdy neviděl, nikde. A další pavouk tu někde syčí. A já se určitě zase... Oh my god. Já jsem někde slyšel toho pavouka, jak tady chodí. Tohle to radši zadělám, aby mě nepřekvapil ze zadu. Tyjo, já tady fakt ty pavouky hodně slyším. Tady se to dost zajímavě vygenerovalo.
Ty opuštěný doly, ježiši, se jako to byl ten netopír. Normálně, tady jsme našli ten 3. spawner a tady je 4. Prostě já to nechápu. Tyjo, mega dobře se to generuje. Vidíte, že jsem přišel skoro o všechny životy, protože já už jsem to jednou nahrával a dokonce mě zabil creeper a byl to i celkem jako vtipný záznam. Bál jsem se, že mi zmizí věci, protože jsem si samozřejmě zase nepamatoval cestu. Hele, už jsou zase tam prostě další mobové. Neskutečný, no. A jako dobrý. Já si myslím, že co se týče prozkoumávačky, tak tu vlastně to splnilo úplně naprosto moje očekávání. Vůbec jsem netušil, že toho tak hodně najdeme. A poslední věc, kterou bych chtěl udělat v tomhleto videu, tady vidíte, že je prostě další spawner a ještě jeden byl, teďka už nevím kde, hele, tady je železo, to si ještě musíme vzít samozřejmě. Nevím, proč je to tady zadělaný. Tyjo, zombík jde hodně slyšet. Asi jsem se zase ztratil. Klasika. Hele, to je tam jsme vlastně úplně jako přišli, tak já si myslím, že to tady můžeme vzít s kratkou. Již doufám, že mi teďka nic nezabije, pro boha. Tady na mě může poskákat všechno možný z vrchu. Dobré, nic mě nezabilo. Tak a tady se vrátíme zpátky do naší vykopané díry. Tak. Už je tma, tak se jdem znovu vyspat. Tyjo, dneska to bylo tak strašně akční díl. Vidíte? Was blown up by creeper. Parádička. My tu máme vlastně teďka -56 a úplný dno by mělo být -64, tak to tady teďka jdu vykopat. Tak a tohle to bude už z dnešního videa úplně všechno. Díky, že jste sledovali, díky moc za všechny lajky a odběry a u dalšího videa. Ahoj!